Chceme nahoru, jo? Pojď, dám ti tě nahoru, takže posadíme tak. A jedem. Tak jedem, to zvládneš. Pojď, jedem, to zvládneš. Pojď dolů, pojď. Ty tam nespadneš dozadu, Myšku. Utálíme. Pojď, jedeme dolů, jo. Hurá! Hurá! Ty už jsi unavená, vy. No, Že je. jsi spinkat, že? Je! To je sranda, je! La la la. Je. Tak tam je voda, jo?